Já když se rozsekám, to já jsem těžký. Pouknem terén. To je dobrý. To bude. Bude. Míču. To je na hovno, vole, když se rozejdeš, vole, kterou brzdí. A já na to píchám, vole. Já z toho kola přista vpůjdu. A já nemám jak přistočit, vole. To je na hovno, to chce něco jištěnýho.